그거 녹여줬다니까. 이야. 언제 고기 튀겨. Tak oni jsou tak většinou jako třeba se toho role, že to mají tyhle firmy, že jsou zvyklí na ty výšky. Nebo nejsou zvyklí na tohle. No, nebo jsou skále jenom zvyklí. To už potom jim nepřijde, že chodím potom. To už by se mohli ho úplně. Já vím, ale já bych nějaké neoplní. No, to já bych dělal tohle vyspadne. Já bych dělal třeba i vám. Thank you.
krásu lidský hřbitov, protože to krásničky mohou připomínat náhrobky nebo prostě, protože už jsou vyschlé a dále nerostou. Thank you.
se moc zalepí. Takže ho říkám na naší ponorné a k tomu taky tady úplné zíčce. Funkce ponorná proto, protože se možná někde ponoříme. A tady úplná proto, protože já sám nevím kdy a kde to bude. Potřebujeme úplně nedávejte ruce na okraje lodičky, na skálu, do vody, protože budeme blízko skál. Mohlo by dojít těžkému úrazu ruce, stejně budete potřebovat při plavání. Tak si prosím vás dejte ruce do klína. Třeba sousedovi, sousedce. Nebo do svého, a mi bude nejli stát. Plouváme do chodby, která, nebo do takové banky, která vede na první podzemní jezero, jezero Černé, Černé od Parvenicka, Čertovo od Komínu, které jsou nad náma, Černé od Parvenicka. Před náma je cesta do pekla, ale my tam nezastavujeme, protože se čerty rozhodli. Je otevřel peklo na Mikuláša, takže mají nějaký týden čas. A napravo budeme objíždět skálu, takže pozor na hlavě. Nad náma nejvyšší komín, je 68 metrů. Na povrch nevede, protože nad náma je 140 metrů skálu. Pěšku devonský vápenec. Ten má stát 350 až 380 milionů let. Tak. To jsou také dvě mohutné železné podpěry. Odborně se jim říká, to neuhádnete asi, ale to jsou žemříky. Proplouváme chodbu, pravá strana té chodby je přírodní. Po miliony let modelovaná vodou. Levá strana byla v roce 1933 odstřelena, takže původně tady byla úzká skalní štěrbina. Metr široká, okolo 20 metrů hluboká. Ten kámen se nevyvážel, nechal se volně padat do vody a nyní hloubka 1,5 metr. Na konci této chodby, na pravé straně, bude čas zatopený tunel, délka je kolem 30 metrů, říkáme metro, před náma je díra, taková malá pokračování této chodby. Na pravé straně to metro, délka je zhruba 30 metrů zatopených 7. Víte, že metro je prázdný, tam se stávkuj. No, my máme v metru vodu celoročně, na rozdíl od pražského metra oni jenom někdy a stojí to za to. Na pravé straně bude malé osvětlené jezírko, je to propast, která je hluboká, 8,40 metrů. Tato propast je propojena dolním jezírkem propasti. A což je? Hmm.
Já budem proplovat chodbu, která byla prostřená v roku 1933 v celé délce. Hloubka je tady pod náma neuvěřitelný 150 cm. Na konci této chodby bude nezatopený tunel, délka je kolem 100 metrů. Říkáme mu Černý Černého. A nebo od roku 2003 se mu říká také tunel Humoreskový, protože v listopadu 2003 tady pan Moskalík natáčel do četnických humoresek, a to do 23. dílu Bouřka, není to tak dlouho, co byl televize asi tak měsíc. Takže všechno, co bylo točené v jeskyni, tak se točilo tady na pumpě. V té době voda měla okolo 3 stupňů, byl dokonce v listopadu, teď tam má voda kolem 9. Napravo budeme zatáčet, takže pozor na hlavy. Hloubka je tady okolo 5 metrů. Budeme proplouvat skalní branku na první pohádkové jezero. Hloubka je okolo 30 metrů. Tím nám končí ty velké hloubky. A už budou hloubky do 10 metrů. První pohádkové jezero. Na pravou stropu je hlava Krakoroša. Před náma na skale sedí vodník, který hlídá takzvanou zatáčku smrtní. Na pravou sklonu na ruce nebo na hlavě. Na černý. Ne, pod komínem je. Vlastně na ruce na hlavě. Na pravo na levo. A 7 metrů hloubka. Takže to tady vyšlo, kdyby to nevyšlo, vyjde to příště, ale vyšlo, tak je dobře. No to jedno nevyjde. Takže pojedeme dál. A dostaneme se na druhý pohádkový jezero. Pravo nahoře osvětlená takzvaná kůže z leoparda. Může to být i letající koberec. Letající koberec toho, když na skále vylezeme, sedneme, poletíme. Napravo na levo, pozor na ruce na hlavě. Bude malé divadlo. Skály nám připomínají divadelní kůže. A hlubka je tady do 10 metrů. A následuje přírodní chodba. Říkáme jí chodba drak. Dostala název podle vysáhaťa z kroku. Přírodní chodba a chodba kratší. Hloubka je do 10 metrů. A za každý plujeme na čtvrtý, poslední pohádkový. Děláme si přestávku. Půjdeme se podívat do Masarykova domu. Pozor na hlavy. Takového polo-eskimáka.
Máme frontu, děláme. Děláme frontu. Má to mě na hlavu. Odkolíme na mostě, tady. Thank you.
pátrů, do těmi, to budou vládecky nejvazovací vlastní. A první těmi, které nemohli zaskutování kamarádů vzkali, které není hluboko podledním, je to ušlený jako se do jednoho vlastní. Dostal, že mám, se zvláštní. No tentokrát mám ideální místo na natáčení teda. Ale se riskantní, takhle vpředu, jo, jako... Kdyby něco mělo praštit do nás, tak do mě praští jako do prvního. Jo. Teď by to nebolelo. A ty jsi šel. Chudák, jedna brumova byla. No to jo. Jindušku, nelekejte, já jsem jenom... Stará kolena. Dám, jo. Tolik z toho. Tolik jsme moc těžší. Možná jo, možná to jenom pro 3 lidi. Dobrý. A to je oni, že jo, aby se mi to vyplatilo, tak musí ty lidi tam pouštět jich víc. A jako když to upadne, tak to nevadí, protože to pojištění. Ne. To bude. No, tak dostanu ještě víc peněz a dostaneš za to ještě lepší lano. To je jako zbytšení, koukej. A to jsou pojišťovat, ne? Když jsi to strhnej s lidma, tak dostanou peníze od pojišťovat. Aby se spadku už nebála. Ne, mě to nevadí, ale mám zalehlý uši. Tak to bys budeš mít stejně. Co? Stejně, jestli koukáš na vrch domů. Jo. Lanovka. Kdo má to vždycky chtěl? No. Jo. Ona je ta lanovka na lanech. Jo, na laně. Na jednom vlastním laně ze Švýcarska. Boj se. Aby nás nepodobne. A jednou se nelíp, než nám. Někomu se dostává vyplatit, třeba tady si dal oběd a už pak jdem do jeskyní a to pak jsem se autobusem domů. Tam mám málo času, nebo chcem jít takový krát.